Marko, já bych chtěl poprosit, já jsem poprvé v životě napsal něco, co jsem nazval takovou trochu knihou. Jo. Mm-hmm. Je to takový jako manuál, ale je to pracovní taková kniha a sešit. Mm-hmm. Tím, že 20 let v tom oboru dělám, někdy jsem měl tu odvahu něco napsat. Musím teda říct, že to byl hrozný kouř pro mě jako vůbec něco napsat. Mm-hmm. Jo, protože když něco komunikuju a mluvím, to mi tolik nedělá starosti, jako když mám něco hmotnit a napsat a pak se pod to podepsat a tak. Mm-hmm. Jo. A já jsem tě chtěl požádat, jestli by si byl ten člověk, který mi to pokřtí. Jo. Mm-hmm. A vymysleli jsme tady na tebe, je to teda Cremont, nevím, jestli tě něco říká Alsasko a tak, není to to šampaňské, jo, ale mm-hmm. je to šumivé, tak jenom tě chceme poprosit. Dobře. Protože mm-hmm. dělám trošku do toho vína, tak jako to, jo. Jasně. Já nevím, já tady asi možná to jde také dámy, jo. Můžu se teda počkat. Jo. No. Ale, jasně, no. Samozřejmě, my ti dáme samozřejmě výtisk, je tam pár jako nápadů, jo. Já teda musím říct, že i z toho, co jsi říkal, tak já si dovolím z toho i pár takových zajímavých věcí vytáhnout. Rád tě tam budu třeba citovat, jestli to nevadí, jako někde, mm-hmm. protože já budu dělat takovou jako rešerži tohle toho a budu tam udělávat a stáhnu si to video a mm-hmm. líbilo se mi tam pár myšlenek, hlavně v té závěrečné části, která se týká komunikace, sdílení, publikace a tady ty věci. Mm-hmm. To mi vědět, že já v tom nemám takovou zkušenost. A ty knihy, co já jsem četl, to jsou spíš autoři ze zahraničí a my to samozřejmě píšou pro ty Američany a jo, ty jsi Čech a mluvíš k nám, jo. Takže uh-huh. já se z toho jako vytáhnu a pak bych ti i poslal, jako co tam chci jako napsat, jo, z toho, co jsi řekl. Takže já budu velmi děšný, pokud mi to jak pokřtíš. Jo. Uh-huh. Nemám zkušenosti, takže já vůbec nevím, jak se to dělá, vím, že se to nějak polej. Dobrý, takže to jdem polej. Že to bude cákat. A musí to buchnout. Marek, nebo je to jedno? Já mám profit. Dobrý. Takže jdem polejvat. OK, takže přeju týhletý krásný knize, kterou si každý z nás vyplní, aby to, co tam napíšete a napíšou další, bylo strašně krásný, dojemný a myslím si, že i ta obálka, značkou jste vy. Myslím, že byste si měli dneška odvést jako hodně, hodně velký sebevědomí, protože tady aspoň na mém příkladu vidíte, já jsem někde na nějakém kurzu nebyl a udělal jsem spoustu chyb a důležitý ty chyby nedělat, protože času je málo, jak vidíte. I na mém příkladě mě bude brzo 40 a zatím jsem to zase tak moc jako nezvládl. Takže přeju vám, ať tady tou knihou zvítězíte prostě na českém trhu. Každý ve svém oboru. Všechno všechno nejlepší. Děkuju. Když se to tam teda polej, tak já to poleju, jo? Jo, jo. Já to poleju. Tak, děkuju. Tak děkuju za tu šanci. Je to taky i pro mě poprvý. Já si taky to poprvý. Taky, já si teda, je to fajn, je to zvláštní pocit. Skvělý. Že to nenapadlo mě, jako já jsem fakt idiot, no. Dobrý. Já bych asi, jako taky, asi si myslím, že mám něco co říct. Ale... Já myslím, že by si měl co říct. Tak... Ne, já nejsem na tyhle ty grafiky, viděl jsi ty grafiky? Jako, to já bych nedal, jo. Já si myslím, že tady právě je ten velký potenciál tak jsem... v tom, že někdo uvažuje systematicky. Možná ti řeknu, odkud je vítr vané, já jsem sice trenér, který 20 let školí a dělá tohle, ale jsem povoláním architekt, jo. A teď jeden kamarád, který dělá do reklamy, tak mě chvilku poslouchal a říkal, hele, ty by se mohl stát jakýmsi architektem biznisu nebo architektem změny. Jo. A teď, jak jsi mluvil o tom, o té sociální síti, tak já už úplně vidím, že změním, jak tam ten coach, trenér a motivátor, já tam dám prostě architekt změny. Jo. To úplně cítím, jakože to tam bude. Oni by říkali, že jsem jediný architekt na trhu, který dělá trenéra, jako jediný. Tady prostě žádný není. Ať se to udělají nejen ty, ale musí si to udělat všichni. Všichni, kdo tam má víc pozic, tak si tam nejte, ať tam není vaše pozice ve firmě, ale vaše povolání. Doporučuju teda, jo. A to jsem teda přišel díky vám, musím teda díky tobě hlavně. Teda na to. Já si myslím, že to je docela dobrý. Můžu to nechat teda? No jasně. Ty bych si to teda taky jasně, vyplnil. Jasně.